Myslím, že jsme všichni zaregistrovali tu novinku, že od září do naší české Sephory míří Rode od Hailey Bieber. A já po té značce pokukuju už docela dlouho, ale jelikož v Česku nebyl k sehnání, tak jsem si ho doteď nekoupila. Já mám vlastně jednu dobrou kamarádku, která bydlí v Německu a nedávno jsem se s ní viděla na holčičím víkendu tady v Česku a ona byla tak strašně hodná, že mi Rode objednala a přivezla. Takže tímto tě zdravím, Wendy, a děkuju. No a my si pojďme udělat takovej mini haul, kde vám ukážu, co jsem si objednala. Já jsem si objednala 2 tvářenky a 2 lesky Narty. Obojí jsem strašně dlouho chtěla, nevěděla jsem se vlastně rozhodnout v odstínech, tak jsem si vzala rovnou 2. A musím říct, že obojí je za mě asi nejlepší produkt z té dané kategorie, který jsem kdy vyzkoušela. Ty jejich lesky Narty jsou fakt tak strašně krásný, tak strašně příjemný. Taky bych řekla, že na to, že jsou to jako lesky, tak docela dlouho na těch rtech vydrží, což je fakt jako super, když se můžu napít, najíst a furt tam jako něco mám. A ty tvářenky, už jste možná někdy tohle přirovnání slyšeli, ale jsou fakt jak máslíčko. Já teď mám na rtech, je to Jelly Bean. Já vám to dám ještě na ruku, abyste viděli. A další odstín je Pretzel. Co se týče tvářenky, tak mám v odstínu Sprinkle, to je taková přirozenější. A potom mám v odstínu Candy Apple. To Candy Apple je novinka. Je to taková červená barva, ale když to rozetřete, tak to není tak moc červený, jak byste čekali, vypadá to fakt hezky. Rozhodně vám doporučuji jakýkoliv produkt od Rode. To video natáčím kvůli tomu, abych vás upozornila na to, že to od září u nás bude k dostání, i když to pravděpodobně už asi víte, ale chci vám říct, že to opravdu stojí za to, že to stojí za ty peníze a že to rozhodně zkuste a objednejte si něco. Doufám, že jsem vás influencela k nákupu a dejte mi potom do komentářů vědět, jestli máte v plánu Rode kupovat, anebo už něco od této značky doma máte a jak vám to vyhovuje.